Teďka bych poprosil o slovo pana Procházku z České zemědělské univerzity, aby nám pověděl ohledně moření máku. Tak dobrý den, vážení kolegové. Já bych vás teďka rád seznámil v krátkosti s nějakými vůbec základními myšlenkami použití přírodních látek s antifungálním a insekticidním účinkem při moření osiva máku. Je to myšlenka, která je realizovaná ve spolupráci s několika kolegy napříč katedrami a zároveň i napříč podniky. Proč vůbec tato myšlenka vznikla? Už další dobu je potřeba si klást takovou celospolečenskou otázku, že potřebujeme nějakou potravinovou soběstačnost. Na druhou stranu si musíme obstarat potraviny v prostředí, který potřebujeme trvale udržitelný z hlediska využívání krajiny a podobně. Máme tady poměrně tvrdý a dlouholetý už omezování používání přípravků na ochranu rostlin na základě nějaký politiky, ať už se nám líbí nebo ne, ale prostě ten tlak takovejhle je a je to tlak zejména té evropské politiky. No a samozřejmě potřebujeme udržet kvalitu zemědělských produktů, jednak kvalitu a jednak samozřejmě kvantitu. To znamená, tohle všechno my musíme v současné době brát v úvahu a zejména je markantní ty body toho tlaku v omezování teda použití přípravků a z hlediska té politiky, ať už spíš takového toho celospolečenský nálady. Problematika moření osiv vůbec. Je potřeba zdůraznit, že samozřejmě zdravé a vitální osivo je základ. To bez toho se neodpíchneme, bez toho ty porosty zakládat nelze. Na jedné straně je tady vitalita osiva a jeho zdravotní stav. Na druhé straně je tady možnost nějakým způsobem tu vitalitu a ten zdravotní stav podpořit nebo udržet pro to vzejití porostu a pro ty rané růstové fáze. Osivo většiny zemědělských plodin je nutno mořit. Jak v konvenčním, tak v ekologickém zemědělství, jen samozřejmě je potřeba zvolit odlišný přístup. Myšlenka, že ekologické zemědělství rovná se, že osivo dám do země tak, jak je, je si myslím z dlouhodobého hlediska neudržitelná a je spíš potřeba hledat látky, které jsou přijatelné pro to ekologické zemědělství a do budoucna budou samozřejmě perspektivní i pro to následně třeba konvenční. Úbytek celkově látek pro moření znamená pochopitelně potřebu hledat alternativy. Není možný si myslet, že osivo z důvodu politiky Evropské unie nebo České republiky se najednou stane zdravější nebo něco podobného, to ani náhodou, ale my musíme reagovat na tyhle ty všemožné úbytky těch látek a restrikce tím, že teda se podíváme, jestli by se nedalo udělat nějaký alternativní přístup, a to jak v tom konvenčním, tak samozřejmě v tom ekologickém zemědělství, a nepřistoupit k tomu, že to osivo prostě ošetřovat budeme jenom něčím jiným. Ten proces toho moření u toho máku, ale i třeba u řepky, u celé řady zelenin, luskovin, je velice důležitý a v podstatě neopomenutelný pro zdravý a vitální porost, který nám má poskytnout nějakou produkci, za prvé trvalé udržitelnou z hlediska ekonomiky, za druhý udržitelnou z hlediska vůbec nějaký zemědělský produkce v té krajině. To znamená ale i to, že nebudeme na základě toho, že nepřestaneme mořit osivo, jezdit do porostu během prvních dvou měsíců vegetace toho porostu čtyřikrát s insekticidem a podobně, protože to samozřejmě dlouhodobě udržitelný není taky. Skutečně u toho máku za všechno může tady ten cruiser nebo respektive ty látky v něm obsažený. Když se podíváte na seznam těch látek, tak je to samozřejmě známý, že jo, přísložkový mořidlo, kde je tam teda fludioxanil z hlediska fungicidní ochrany, metalaxyl N, taky fungicid a ten tiametoxam z hlediska té insekticidní ochrany. Samozřejmě ty látky jsou na pranýři delší dobu, víte dobře, že v podstatě je to na výjimku používaný mořidlo, který balancuje na velice tenkým ledě. Na druhou stranu z hlediska dlouhodobého využití prakticky vám každý agronom řekne, že to je mořidlo nebo systém moření prakticky nenahraditelný.
Podíváme se na možné alternativy. Samozřejmě alternativ v současné době není mnoho, ale je potřeba se zamýšlet, co by se teda dalo dělat. Pro letošek jsme na základě už třeba nějakých předvýsledků, nějakého takového lehčího testování na několika lokalitách, zvolili pokus, který v sobě nese vždycky jakýsi komplexní moření. Ono totiž zase myšlenka, že ty osiva budeme mořit pouze jednou látkou, není asi úplně dlouhodobě udržitelná. Je potřeba, když už na to osivo něco nanášíme, tak tam nanášet perspektivně směs látek, nějakou komplexicitu, tak aby to bylo ošetřené jak fungicidně, tak insekticidně. Po případě to nemusí být přímo insekticidní látka, ale látka nějaký repelentní povahy a podobně. A pak samozřejmě nějaký stimulační efekt, to znamená, chceme podpořit scházení, líčení, tyhle ty procesy těch raných růstových fázích, tak abychom získali porost kvalitně zakořeněný i třeba odolný vůči stresu, protože to je zase základ toho, aby porost byl odolný proti chorobám a škůdcům, že bude odolný i proti tomu stresu. Vidíte, že vždycky je tam látka nějaký přírodní povahy v těch variantách, to znamená, jsou to všecko výluhy, 10% výluhy, 10% výluhy nějakých použitých přírodních látek, plus je tam agrovital, je to látka, že jo, která zvyšuje ulpívání na površích, ale budu o ní mluvit, má i jiný velmi důležitý účinky na to osivo. Pak tady máme postavený proti tomu současné době fungující insekticid Nimazal, to je tuším účinná látka azadirachtin, ale doufám, že se nepletu. A potom samozřejmě to stavíme a porovnáváme s tím mořidlem Cruiser a dál taky s osivem, který nebylo ošetřený vůbec. Takže tady znovu se vracím, jedna z těch variant je teda ten Cruiser. Když se podíváme na ty další látky, tak ten agrovital je v současné době běžně používaná látka, pomocná látka na bázi pyrolenu, zvyšující ulpívání přípravků na ochranu rostlin na tom daném povrchu, kam to má dosednout. Ale tady je potřeba se zaměřit taky na tu věc, že pinolen je terpenický polymer s antifungálními účinky. To znamená, my vlastně v dostatečné koncentraci zabezpečujeme i to, že částečně tohleto v úvozovkách lepidlo, který většina zemědělců bude znát spíš zlepení třeba šešulí, po případě lusků, luskovin, má samozřejmě i nějakou antifungální aktivitu. Je to, tento přírodní látka je v základu destilovaná z pryskyřic jehličnatých stromů. Takže agrovital, tymián, zase aromatická bylinka obsahující silice, především ten timol, karvakrol, který tam jsou v první řadě zodpovědný za antimikrobiální, fungicidní a insekticidní účinky, takže vidíte, je to kombinovaná látka, která nemá jenom jednostranný ten účinek. Ono obecně vzato většina těch přírodních látek nemá jenom jednostranně třeba fungicidní účinek, ale má i nějaký třeba insekticidní nebo repelentní účinek. Takže to je tymián. Kopřiva v podstatě plevelná rostlina, avšak léčivá a aromatická rostlina využívaná v léčitelství po dlouhá léta. Řada účinných látek, jsou tam různý flavonoidy, kumaridy, aminy a podobně. Má zase insekticidní, fungicidní a především repelentní a protipožirový účinek. To znamená, tady je to samozřejmě daleko víc cílený na tu insekticidní složku, ta kopřiva. Uvidíme do budoucna, co s tím dál, jestli se nám to opravdu osvědčí takhle masivně, tak jak je to prozkoumané třeba u jiného využití. Paprika v současné době použitá v pokusu je samozřejmě známá jednoletá rostlina, zelenina, jejíž plody obsahují alkaloidy. Nejvýznamnějším tím alkaloidem, který právě je tam velmi důležitý, je ten kapsaicin. Je to v podstatě to, co nám dělá tu papriku potom v té vysoké koncentraci pálivou. A ten kapsaicin má samozřejmě antibakteriální, fungicidní a především zase repelentní účinky. Všimli jste si, že tam potom máme postavený ten přípravek
přípravek vymazal, tady mi do toho skočila kopie jiného textu, ale nevadí, je to teda insekticid na bázi azadirachtinu, používaný běžně k ošetření zemědělských plodin, především v ekologickém zemědělství. Poslední látkou je přípravek Lexin, což je směs huminových kyselin, fulvokyselin obohacená o auxiny. Je to na trhu už poměrně dost dlouho používaný přípravek z hlediska stimulačního efektu. Zase využitelný jak v konvenční, tak ekologický zemědělství. Obecně do toho moření osiv je vždycky dobrý nějaký tenhle ten stimulační prvek přidávat, je jich na trhu opravdu celá řada. V loňském roce jsme měli v pokusech přípravek TS osivo, v letošním roce je tam zvolený ten Lexin, účinky jsou, ta funkčnost je bezesporu velmi podobná. Z hlediska loňských pokusů v loni základní pokus na čtyřech lokalitách, úplně jenom takovej prostě na ošahání toho, jak to funguje. Cílem toho pokusu bylo, zda vůbec to moření těmito látkami nemá negativní vliv na osivo máku. To znamená, jestli když to osivo namořím, tak jestli vůbec se můžu bavit o tom, že je perspektivní pro využití pro nějakou udržitelnou produkci máku. Výsledky nám prokázaly, že vliv byl pozitivní. Jestli samozřejmě to bylo funkční z hlediska zdravotního stavu, ať už z hlediska té fungicidní nebo insekticidní ochrany, to po jednom roce nepříliš vysokého tlaku chorob a škůdců je velmi předčasný určit. To znamená, že v současné době má smysl zkoumat toto ošetření osiv, jestli bude efektivní z hlediska dlouhodobějšího využití a z hlediska využití v čase a samozřejmě i v prostoru na různých lokalitách, tak, aby to bylo prostě funkční kdekoliv. Pro letošní rok 2021 byl sestaven poměrně improvizovaný pokus. V podstatě se dá říct na náklady osivářské společnosti Labris, ČZU a dál podniku, kde ty pokusy jsou umístěny. Je podán v současné době projekt na výzvu Národní agentury pro zemědělský výzkum. Bez tohoto projektu v podstatě nelze výzkum tohoto charakteru smysluplně udržet, protože bez toho prostě nedovedete tyhle ty látky do praxe, do prostě smysluplného využití ve velkým. Takže tady samozřejmě je potřeba se pokusit využít výzkumní projekty, protože ty výzkumy v této polní výrobě jsou opravdu velice nákladný, jak z hlediska času, tak z hlediska financí. Pokusy jsou v současné době založeny na několika lokalitách. Vidíte Liběšovice, to je Žatecko, Svojetín, to je Rakovnicko, Červený újezd, Praha Západ, Zábrodí, to je Náchodsko, Bučina Dolní újezd, to v podstatě jsou podniky poměrně blízko sebe, nedaleko Vysokého Mýta. No a Dačice, to máme v podstatě jich Čech, tam se to vymyká trošičku těm ostatním lokalitám, protože tam je to v ekologickém provozu, to znamená, tam samozřejmě je vynechaná ta varianta toho Cruiser, protože ta pochopitelně není použitelná v ekologickém zemědělství. Ostatní látky jsou podle portálu registru přípravků normálně běžně použitelný v ekologickém zemědělství a jsou schváleny. V podstatě všechny lokality jsou v současné době obhospodařovány na tom pokusu na základě zájmu zemědělců a především na jejich náklady. To znamená, oni ty pokusy taky v konečném důsledku nejsou nic levného, ale ty zemědělci sami o to mají zájem. Firma Labris sama měla zájem, takže osivo nám bylo poskytnuto a uvidíme, co z toho vyroste. Porosty jsou momentálně ve fázi vzcházení. Po těch deštích teďka, co prošli během víkendu, uvidíme, jestli dovzejde všecko, co má, a bude to vypadat nějak k světu. Průběžné výsledky a vůbec informace o těchto pokusech určitě jsou průběžně dávány na stránky Centra precizního zemědělství, kde tady máte i to logo, taky souběžně s tím logem školy, zejména potom na ten
na ten facebookový profil, tam jsou dávaný běžně tyhle ty zemědělský aktuality. Z hlediska ještě perspektivity a výsledků vlastně z toho loňského roku, tam bylo prokázáno, že využití těchto látek nemá negativní dopad na produkci máku, to znamená na výnos a kvalitativní parametry a hmotnost tisíce semen. Žádný z těch výsledků v podstatě se dá říct nebyl nějak statisticky významně odlišný jeden od druhého. Snad jedinou výjimkou je ta neošetřená kontrola, která celkem logicky dopadla na všech lokalitách prokazatelně hůř než všechny ostatní varianty ošetření. V některých fázích, samozřejmě na některých lokalitách, ten cruiser na tom byl třeba z hlediska úbytku rostlin v těch počátečních fázích trošičku lépe než jiné varianty. Na druhou stranu potom třeba ve fázi tvorby, to znamená nějaký kompenzace toho porostu, třeba ty o malinko řidší varianty to dohnaly celkem zase perspektivně počtem tobolek anebo hmotností tisíce semen, to znamená velikostí těch makovic. Tímto obrázkem agronoma, který ukazuje na svůj relativně perspektivní porost máku, vám děkuji za pozornost. Pro zajímavost, tenhle ten porost máku, ač to nevypadá, může se zdát, že byl poměrně řídký, potom měl výnos okolo 11 metráků, takže perspektivní v skutku byl. Takže vám děkuji za pozornost a budu se těšit, že se s vámi podělím o průběh a výsledky tohoto pokusu. Děkuji vám, Procházkovi, za zajímavou prezentaci a tímto bych požádal o slovo Jiřího Štrtečku z firmy Lavris. Dobrý den. Děkuji za pozvání na Den otevřených dveří zde na demofarmě Statek Bureš. A rád bych vás nyní seznámil s počátkem nové pěstitelské sezóny máku roku 2021. Tak jak jsem již v minulosti zmiňoval, výsevy máku můžou být v různých termínech. Letošní rok nám přál výsevům máků, které byly zase ty v září, dokázali přežít zimní období i předjarní výkyvy teplot. V tuto chvíli se nacházejí v 6 až 8 listech máku. Jedná se v tomto případě o, dá se říct, provozní pokusy ve velice malém měřítku. Máky, které byly vysety na přelomu roku, znamená těsně před Vánoci, řeknu, kdy to umožňoval průběh počasí a stav půdy. Ta půda byla relativně studená. Zdály se to být optimální podmínky. Bohužel ten průběh ledna, února nebyl příznivý. Mák začal scházet a postupně s přicházejícími mrazy vymrzl. Takže tento systém pro letošní sezónu nebyl použitelný. Jedná se o jednotky hektarů, které byly vlastně v rámci České republiky takto zasety. No a celkově tedy shrnutí, běžné setí mohlo začít začátkem března, i když v některých lokalitách nebo ve většině lokalit tomu vláhové podmínky nějakým způsobem nepřispívaly, tudíž se čekalo až třeba do poloviny dubna, aby se dané porosty mohly zaset. Vlevo vidíte na obrázku jarní mák z podzimního výsevu, jak vypadá nyní. Samozřejmě je tam obrovský problém s plevely, který se musí co nejdříve v jarním období řešit tak, aby nekonkurovali optimálnímu vývoji máku. V pravé části vidíte obrázek, řeknu, máku, který tvoří čtvrté pravé listy, čtvrtý pravý list. To jsou máky seté, řeknu, v první dekádě března. Jinak celkově shrnuto počasí v podstatě je poměrně chladné, tudíž ten mák úplně optimálně nevegetuje, řeknu alespoň částečně optimisticky, že by mohl spíš tvořit kořenový systém.
tudíž ten vstup do té nové sezóny by mohl být, dá se říct, optimální. Jinak další maky, řeknu, jsou tak nějak od děložních listů až po tuto fázi, takže dá se shrnout za celou republiku, že jsou relativně porosty v podobných vývojových fázích. Samozřejmě nejen mokro, ale jsou lokality, kde nás trápí extrémní sucho a do této chvíle od zasetí mohlo na některých lokalitách spadnout pouze 10 až 15 mm. Některé porosty opět doufázově schází, protože došlo k prosušení povrchové vrstvy a to osivo, které bylo uložené v té povrchové vrstvě, v podstatě nedokázalo vyklíčit a čekalo na další vláhu. Když bychom si shrnuli přípravu půdy a setí máku, jak aktuálně probíhá, tak většina porostů podle našeho pozorování je zakládaná na pozemcích, které jsou kypřičí v podzimním období a vlastně potom kypřičí většinou, pokud se nedělají hrubky, pozemek je urovnaný tak, že už by se na jaře s tím pozemkem nemuselo hýbat tak, aby nedocházelo k výraznému prosušování půdního profilu během předseťových příprav. Končí část potom je zakládána na oraných pozemcích a tyto orané pozemky, některé jsou urovnané na podzim, jiné potom jsou urovnávány až na jaře. Máme trošičku problém několik let zpátky, pokud my s tou půdou hýbeme, urovnáváme ji na jaře, můžeme kypřit profil, který dosahuje 5, 8, 10 cm. A s tím profilem, co my na jaře pohneme, tak můžeme počítat, že nám v případě suchého počasí vyschne a nebudou zde optimální podmínky pro scházení máku. Z toho vyplývá ponaučení v podstatě pokusit se pozemek pro mák připravovat již v podzimním období tak, aby se navázala kapilární voda a na jaře pouze bychom vysévali. Má to samozřejmě, řekl bych, dvě zásadní nevýhody. A to za prvé ta, že v podstatě můžou mi zde scházet plavele, který po tom v jarním období mají náskok, takže s tím musím počítat. A za další na slévavějších půdách je třeba v jarním období alespoň tu půdu otevřít tak, aby nazrála a byla co nejdříve zpracovatelná. Takže tam třeba v tomto případě použít čistě jenom prutové brány, jenom pracovat s povrchovou vrstvou, centimetr řeknu, a tímto způsobem šetřit tu kláhu. No a rozšiřují se nám plochy, které jsou zakládány striptilem, to znamená pouze pásově zpracovaná půda při setí v jarním období. Tam je důležité přiblížit se vlastně osivem co nejblíže té kapilární vodě, to znamená tomu nekypřenému profilu. No, platí to dvojnásob u maku, to je vlastně nejmenší semeno z pěstovaných polních plodin, tak, abychom zajistili dostatek vlhkosti pro optimální scházení. No a okrajově se nám začínají objevovat i technologie bez zpracování půdy. Tuto technologii se pro vás pokusíme v nadcházejícím roce trošku více rozpracovat, přiblížit a ukázat. Z hlediska výsevků osiva máku se pohybujeme v rozmezí 0,8 kg na hektar až řeknu 1,7 kg na hektar. A samozřejmě, jako jsme osivářská firma, tak testujeme nové věci a přibližujeme se i výsevku 0,2 kg na hektar v případě obalovaného osiva a setí na konečnou vzdálenost přesným secím strojem. Zvětšuje se nám taktéž, řeknu, meziřádková vzdálenost. Opouštějí se rozteče 12,5 cm a postupně se přechází na dvojnásobek, respektive 25, 30, 45, 50 cm. Dle pokusu z minulosti velice dobře může vycházet i rozteč řádku 75 cm v případě dobře zvolené technologie a vedení porostu.
Tudíž se přibližujeme k nastavení stroje, nebo v podstatě, co nám stroj umožňuje, a to je setí vlastně přes bodku, s tím, že mák vysejeváme každou druhou bodku a máme k dispozici každou druhou bodku k výsevu, případně podplodiny nebo pomocné plodiny do porostu máku při jednom přejezdu. Samozřejmě s rozšiřováním meziřádkové vzdálenosti se nám nabízí možnost meziřádkové kultivace, což mák velice pozitivně ocení. Kdybych vám chtěl jenom představit, už v minulosti jsme se zmiňovali o metodě plus, je to v podstatě technologie sklízně máku, kdy my ten mák sklízíme v celých makovicích, kde zhruba 2 až 3 měsíce potom dozrává nebo je uskladněný a před Vánoci vlastně ten mák se z těch makovic určitým způsobem dostává, čistí se a prochází uznávacím řízením, takže bavíme se o osivu. A velice pěkný příklad z roku 2020, kdy část osiva byla sklizená v celých makovicích, část osiva v makovině. Sklizeň byla poměrně náročná, řeknu, jako byla poměrně vlhká. A z hlediska výsledků z úzusu musím říct, že osivo sklizené v celých makovicích dosahovalo úplně jiných vitálních a klíčivostních výsledků než osivo sklizené v celých makovicích. Jednalo se hlavně o ten komfort posklizňového skladování a úprav. Dále jste určitě slyšeli o přípravku Aquafix, což je vlastně látka poutající vzdušnou vlhkost, kterou jsme na přání v letošním roce nanášeli na osivo máku. Musím říct, že zájem o tuto látku byl poměrně velký a budeme vás nadále nějakým způsobem seznamovat s výsledky z provozu, jak se takto ošetřené osivo chovalo. Jedná se o systém takový, že vlastně na osivo je nanesená tato látka a po dobu od vysetí až po, řeknu zjednodušeně, tu fázi, kdy má kvíček například 1 cm, zajišťuje jakýsi vlhkostní komfort semení maku pro optimální vývoj. Pokud je uložené to semeno ve vrstvě půdy, která nějakým způsobem disponuje alespoň minimální vlhkostí. Takže vlastně jedná se o to, že mák může scházet týden v případě teplého počasí, ale na druhou stranu taky může scházet až 3 týdny v případě počasí chladného. Takže to je krátce na vysvětlení, jak by mohl přípravek Aquafix fungovat. No a když se vrátíme teda k těm porostům, které byly zase od počátku teda toho března, tak byla většina ploch ošetřena preemergentním herbicidem. Ve většině případů to bylo Kalisto 480 v dávce 0,2 litru na hektar. Plochy některé nebyly možné ošetřit preemergentem z různých důvodů, hlavně tedy klimatických nebo časových, tak tam potom budou dávky dělené postemergentního herbicidu, řeknu od fáze čtvrtého pravého listu, nebo v případě průběhu počasí, které by nám vyhovovalo, může se směřovat pouze k postemergentnímu použití přípravku Laudis 1,7 litru na hektar a přípravku Tomahawk 0,3 litru na hektar ve fázi 6 až 8 listů máku. To by byla teda ta jedna dávka herbicidu. Výživa dusíku je v tuto chvíli aktuální, musím říci, mělo by být aplikováno 30 až 50% celkové dávky, samozřejmě v závislosti na individuálních podmínkách, hlavně půdy a podobně. Ošetření proti krytonosci kořenovému a plísní makové zatím ve většině případů není třeba, protože většina osiva byla ošetřena přípravkem Cruiser OSR, které má insekticidně fungicidní účinky, které, dá se říct, bez problémů fungují do 3.
až 4. pravého listu máku. To znamená, primární infekce plísně makové je významně potlačena. Otázkou je v letošním roce, jak to bude s krytonoscem kořenovým, protože na něho je pořád ještě zima, řeknu v těch podmínkách pěstebních, v kterých se nacházíme přímo my, řeknu za Labris, nějakých 300-400 metrů nad mořem, to může být celá Vysočina, kdy vlastně ten brouk ještě nezačal v podstatě nějakým způsobem se aktivně pohybovat v těch porostech máku. No a co by mohlo být aktuální, to by bylo použití přípravku Prometheus, který by mohl pomáhat z hlediska teda našeho pokusničení z výsledků, které vyplývají v podstatě s bojem proti patogenním houbám v půdě, kdy musím říct, že v jednom roce zkoušení, kdy nebyl možný použít Cruiser, byla to nejlepší varianta, kdy se Prometheus použil ve fázi děložních listů, dá se říct, na půdu. Tam vlastně zvítězil v tom jednom roce z hlediska výnosu. Takže určitě ten přípravek má význam. Podle mě se dá aplikovat až do šesti listů, jak optimálně, případně i později. No a tak, jak za sebou máme průběh toho počasí, několikrát vlastně plochy máku zasypal sníh po sobě, potom dopoledne se sníh rozpustil, slévavější půdy nám začaly tvořit škralou, protože zase v některých dnech po tom sněhu přicházely denní teploty kolem 15 až 20 stupňů Celsia, tudíž v tu chvíli se půda uzavírá. Že na některých půdách je určitý šok z hlediska slévání, bylo by určitě dobré z hlediska antistresového uvažovat o mechanické kultivaci povrchové vrstvy půdy. Když bych řekl v krátkosti, jaké máme možnosti, tak je to asi ta nejextrémnější, to je válení pozemků v případě, že mák ještě nevzešel v podstatě, že se jedná, že ta vzcházející rostlina je těsně pod povrchem, který nepřekoná svojí silou v případě silného škraloupu a v tu chvíli se dá za určitých podmínek použít vály, řeknu cambridgeské vály a ten pozemek rozrušit, tak aby ta rostlina mohla, vlastně, aby jsme rozrušili ten půdní škraloup a ta rostlina mohla vzejít nad povrch půdy. Samozřejmě hraje tady roli více faktorů, pokud nám po tomto zásahu v krátké době zaprší, tak ten stav se ještě zhorší. Takže je potřeba vyhodnocovat okolnosti a míry rizika. Dalším používaným už ve větší míře přístrojem jsou prutové brány, které svým způsobem rozrušují škraloup a jsou schopné i rozrušovat, nebo jsou schopné vypořádat se částečně i se scházejícími plevely. Brutové brány, podle mě, jejich použití samozřejmě záleží na nastavení, na přítlaku, na sklonu těch prutů, na rychlosti, ale myslím si, že by se dali použít od nějakých 4-6 listů máku, tak, aby ten porost nebyl poškozený. Další už na obrázku vidíte použití rotační plečky, která se dá použít od 4-6 listů máku do listové růžice, případně počátku prodlužovacího růstu. Tady už nevidíme účinek tak silný na plevele, spíš se tyto rotační plečky používají na rozrušení půdního škraloupu. No a potom v preciznějších případech přistupujeme k meziřádkové plečce, ale samozřejmě to souvisí s meziřádkou roztečí, která musí být jako technicky přizpůsobená tomuto zásahu. No a jelikož nás trápí i jiné věci, než je výživa, plevele, škůdci, řeknu houbové choroby, tak jsme byli nuceni přistoupit k rozšíření našich technologických témat pro letošní rok a tudíž budeme se ve větší míře zabývat regulací růstu máku a
připravujeme pro vás metodiku řešení reakce na abiotické faktory. Tudíž můžeme se bavit poškození mrazem, poškození krupobytím, poškození silným slunečním zářením, to znamená úpal, poškození z nedostatku bláhy. Tato témata budeme nějakým způsobem rozšiřovat a budeme pro vás hledat optimální řešení, které jsou možné v našich podmínkách použít. Jiřímu Štrtečkovi za zajímavou přednášku. Teďka se odebereme na pole. Pokud tady přednáška má někdo nějaký dotazy, tak prosím teď. Takže... Já bych možná, dobrý den, já bych možná využil toho, že se mi podařilo se k vám připojit. Zdravím, všechny zdraví, Pavel Procházka. Já zase budu muset, nebo dneska jsem se neúčastnil osobně, protože musím set nějaký pokusy. Nicméně pokud byste měli potom i v průběhu roku na mě s těma pokusama makovýma jakýkoliv dotazy, tak samozřejmě neváhejte se na mě jakkoliv obrátit. Teďka ještě vás budu mít chviličku určitě připojenýho na telefonu přes Teamsy, ale ne příliš dlouho, ale jako jsem otevřen jakýmkoliv dotazům v podstatě kdykoliv pomocí prostě mailu, ať už třeba Centra precizního zemědělství a jeho stránek a jakkoliv jinak. Super, děkuju. Já teda, jestli bychom mohli teda dotazy směřovat přes Facebook, že bychom vlastně tam udělali konverzaci, pokud to tady bylo poslat na můj e-mail. My teďka tým si teda vypneme a půjdeme na pole a natočíme tam i nějaký záznam, aby bylo vidět, co se děje na poli tedy. Takže pokud už nikdo jí dál nemá, tak bych teďka tady ukončil sdílení. Dobrý den, nacházíme se na pozemcích pana Šmégra v Bučíně. Přímo jsme na máku, který by byl zasetý s pomocnou plodinou. Způsobem tím, že bylo se to ob jednu vodku na 12,5 cm, tudíž oves je na 25 cm a mák je taktéž na 25 cm. V tuto chvíli se nachází mák ve tvorbě dvou pravých listů a oves se nachází taktéž dva pravé listy. Můžete si podívat i na tvorbu kořenů. Co bychom od té podplodiny asi tak měli čekat, je to samozřejmě protierozní účinek, podpora mykorýzy na pozemku, podpora struktury půdy, dodání organické hmoty do půdy. Samozřejmě jsou tam i nějaké technologické kázně. Pozor na to, je potřeba včas graminicidem tuto podplodinu nějakým způsobem zlikvidovat, protože víte, že ty graminicidy zabírají poměrně dlouhou dobu. Takže tady bychom mohli říct v tomto případě, že můžeme počítat ke konci příštího týdne, pokud se oteplí, tak by bylo potřeba ten graminicid aplikovat. Není to více náklad, řeknu, při pěstování těch podplodin aplikace graminicidu, protože ve většině případů se ty graminicidy používají, takže z toho nemusíte mít vůbec strach. Vanschmeger zde má zase té různé varianty výsevku ovsa jarního od 30 do 60 kg na hektar. Náklad osiva je minimální, jsme počítali nějaký zhruba 100 korun. V podstatě nebyl zde ještě řešen žádný preemergentní herbicid ani žádný herbicid do této doby. Byl zde aplikován pouze přípravek Prometheus v dávce 1 litr a připravuje se zde aplikace přípravku Kalisto 480SC v dávce 0,2 litru na hektar nebo 0,15 až 0,2 litru na hektar a Tomahawk do dávky 0,3 litru na hektar. Výskyt země dýmu, který je to kombinace částí řeší v raných podívat, které jsou v pokusech, ale můžeme přijít na druhý blok, kde jsou různé varianty ošetření osiva pomocí rostlinných výluhů. Je těch variant 6, jako kontrolní varianta je přípravek Cruise. Ten pokus je realizovaný
realizovaný tím způsobem, že každá druhá bodka je v podstatě kontrolní, kde ta varianta je ošetřená průzrem a mezi nimi jeden každá bodka, která je ošetřená druhou variantou z rostlinných dílů. O tomto pokusu vás určitě budeme nějakým způsobem ještě informovat, jak bude probíhat, bude se zde sledovat napadení chorobami a napadení škůdci, potažmo budou se sledovat požerky na těch rostlinách. Samozřejmě nabízí se otázka nejenom výroby z rostlin, ale to takhle použít i rostliny, které zde byly použité jako podplodiny, tím způsobem, aby nám pomohly s tou prací, řekněme éterickou a podobně. Takže tolik asi teďka z Bučiny a děkuji. Děkuji.